Takže ahoj všichni, vítejte u nového videa. Hoši, krásný Vánoce všem, hezký svátky. Přeju vám, ať pod stromečkem najdete to, co chcete. A dneska si dáme jako vánoční speciál. No, on to nebyl jako speciál, prostě si jdem zakopat, jdem před Vánocema. S Kubou a Patýnem. Ta brána uhla. Všechno natočený. Ne, hoši, dneska to nebude video ze hřiště. Je to hlavně z toho důvodu, že jsme byli na tom hřišti fakt jenom chvilku a začal jsem natáčet zhruba 10 minut předtím, než jsme měli odejít. Chtěli jsme natočit crossbar challenge, ale ty záběry byly strašně uspěchaný a úplně se mi takto video nelíbilo. Takže proto jsem se rozhodl vydat to aspoň takhle, protože bych vám chtěl popřát šťastný a veselý Vánoce. Užijte si, je vlastně, jsou to určitě nejlepší a nejhezčí svátky v roce. Užijte si je hlavně s rodinou, ne že budete hned pospíchat k počítači. A já se na vás budu těšit určitě při nějakém streamu o vánočních prázdninách. Uvidíme, jestli bude se stream na Silvestra, to vám dám vědět. A moc vám díky za podporu. Teď se omlouvám za tu neaktivitu, co teď byla, ale věřím, že se do toho postupně vrátíme. A začneme už teda nějakým streamem o vánočních prázdninách. A já se na vás teda budu těšit při nějakým streamu o vánočních prázdninách. Možná bude stream na Silvestra, ještě uvidíme. Díky moc vám za podporu v tomhle celém roce. Asi ještě budu dělat i video pro rok 2016, takže vám tady nebudu přát ještě do nového roku, to se ještě určitě uvidíme. Hlavně si užijte, ty Vánoce jsou už zítra, hoši. Doufám teda, že jste si přáli nějaký hezký věci a že je všechny dostanete. Určitě budu dávat, co jsem dostal já na Facebook, tak se mi doufám taky pochlubíte. A moc se na vás těším na streamu. Jsem rád, že jsem některý z vás mohli někdy potkat třeba během tohle roku, ale to si nechám už na to roční video třeba. Takže ještě jednou moc užívejte Vánoce, hoši, a já se na vás těším při nějakým streamu. Čus. Veselý Vánoce, hoši.